televize Prima uvádí. A můžou se tu každou chvíli objevit cizlí zloději zlata. Zloději zlata? Já. Klaun, kouzelník a hadí muž. Už nikdy nebudu muset dřít pro ten zavšivený cirkus. Uteč, hochu, chtějí ti ublížit. Dobrodružství Olivera Twista. Masters, are you missed? You better watch out, young Oliver Twist. There's never been a boy like this. Hey, Oliver! Oliver Twist, come on now, you know you can't resist. Hey, Oliver! Oliver Twist and all his friends, the laughter never ends. With Fagin there at home and London town they roam. Nevydařená vlaková loupež. Úžasný norský dramatik Henrik Ibsen napsal: pokud mám někdy dospět k tomu, abych rozuměl sobě a všemu kolem sebe, musím se naučit samostatnosti. Skutku moudrá slova a do puntíku se hodí na Charlieho Batese. Ach, ano, k tomu hochovi cítím velké sympatie. Charlie, potřebuju, abys pro mě něco udělal. Opravdu? Cokoliv, Fagine, stačí říct. Potřebuju, abys tyhle balíčky odnesl na poštu a poslal je. To jako úplně sám? Jenom já? Ovšem, že ano. Ty přece pomoc nepotřebuješ. Ne. Zvládnu to sám, nebojte. Dík, Fagine. Jen si zbalím pár v dolečku pro případ, že bych cestou dostal hlad. A je. Olivere, lišáku. Ano, Fagine, co se děje? Poslal jsem Charlieho na poštu s dopisem a balíčky, ale tenhle mu vypadl. Buďte tak hodní a zkuste ho ještě dohonit. Už běžíme. Tak jsem tu. Mladý muži, tohle jsou balíčky. Ano, a chci je poslat, prosím. Milý hochu, balíky se podávají u vedlejšího okénka. Další. No tak, dávej pozor. Já jsem přece... Můžeme tu být dřív než on? To asi ne. Podívej, Charlie tady opravdu byl. Ale kudy to šel? Evidentně oklikou. Drobky tu končí. Kam mohl zmizet? Promiňte, pane, neviděl jste náhodou mládence asi takhle vysokého a takhle širokého? Jo, nejspíš jedl v dolečky. To jsem opravdu neviděl. Něco mě napadlo, pane. Neodjížděl odtud někdy nedávno podobný vůz? Ano, před 10 minutami vezl poštu k vlaku. Ty, lišáku, nemyslíš si náhodou to, co si myslím i já? Myslím, že ano. A můžeme ten vlak ještě stihnout? To pochybuju. Odjíždí za 5 minut. To musíme běžet. Aha, konečně klid. Hej, pusťte mě len. Haló, je tam někdo? Hej, hola. Pro pána krále, co to může být? Tak se mi zdá, že nejspíš něco uteklo ze své klece. No, ano, je to živé. Au, co je? Aha, ten tvor mluví. Ne, haló, pomozte mi, prosím. Haló?
Haló? Kdo je to? Já jsem Angus McCready. A kdo pak je to tam uvnitř? To jsem já, Charlie Bates. No, sice tě neznám, Charlie Batesi, ale myslím, že bys měl vylézt. Ale já nemůžu, jsem tady zaklíněný. Aha. Pane jo, děkuju vám. A teď mi pověz, co jsi v tom pytli u všech Romů dělal, Charlie Batesi. Chtěl jsem to odeslat. Chtěl jsi to odeslat? Tak to si to odeslal opravdu zodpovědně. Vážně? Ano, dohlédl si na odeslání téhle zásilky tak pečlivě, že se to hned tak nevidí. Moc rád tě poznávám. Já vás taky. Myslel jsem, že jsi černý pasažér, ale teď vidím, že jsi pečlivý a šetrný hoch. Pojď, dej si šále čaje a buchtu. Tak děkuju, díky. Ale kde to jsem? To mi chceš říct, že to nevíš. Tohle je totiž poštovní vůz vlaku a dnes vezeme mimořádný náklad. Mimořádný? No. Vezeme tu dnes všelijaký pasažéry, to ti povím. A tenhle je opravdový? No, ovšemže je. Máme ve vlaku celý zvěřinec. My totiž převážíme cirkus. Cirkus? Tady? Kde? Ale no tak, holka, vrať se zase do svého vozu. Vždycky jsem si říkal, jaké by to bylo utéct k cirkusu. Utéct? Ne, to ne. Vždyť ty potřebuješ mít domov, to je jisté. Ano, to asi ano. Víte, ještě nikdy jsem nebyl tak daleko od Fagina, Lišáka a Olivera. Už se mi po nich moc stýská. Tak, teď tady zůstaň se mnou. A já se postarám, aby se zas vrátil domů, milý Charlie Bates. Když vydám se na cesty úplně sám a musím dál s větrem plout, vzpomínám na ty, které rád mám, na každý domova kout. Když je mi smutno a nevím, jak dál, tak dívám se na ně a vím, že mi věří a čekají na mě a pak zas můžu jít dál. Zas radost mám, já nejsem tu sám. Už neplač a se mnou se směj. I když se slek, tak polkni ten brek. Úsměv si na tvář zazdej. To je ono! Domů se vrátíš, musíš jen věřit. To ano. A hlavně se nepřestaň smát. To je ono. Srdci svém cestu k domovu znáš a po ní se zas hochu dáš. A teď ty. A domů se zas pak vydám. Přesně tak. A po ní se zas pak vydám. Můžu se podívat na zvířata? Zvířata mám opravdu rád. Jo. Opravdu? A nechceš odnést vodu žirafě? Žirafě? Moc rád. Už jdu. No tak dobře. Půjdeš tudy kolem slonice Lucky, ale ty žádnou vodu nedávej, protože by nás všechny osprchovala. Půjdu kolem Lucky. Ano, potom dej tuhle vodu žirafě Flóře. Bude mít radost. Já musím zůstat tady a uklidit. Rychle, Olivere, to je určitě ten vlak. Já běžím, jak nejrychleji můžu. Ahoj, Lucko. Ne, ne, tohle není pro tebe, to je pro Flóru. Co to děláš, Lucko? Ne, no tak sundej mě dolů.
No páni, díky, Lucko. Výborně, Floro. Teda, kdybych věděl, že budeme tak dlouho zavření, tak bych si nedal tu druhou porci kapusty. Už je to lepší. Co? Kdo jste? Co tu chcete? Potom, jak jsem se tam krčil, se musím pořádně protáhnout. Kde je ta bedna s modrým ptákem, a? Co, modrý pták? Myslíte tamhle tu? Pánové, pusťte se do práce. Tohle je ten vysněný zlatý poklad na konci duhy. Už nikdy teď nebudu muset dřít pro ten zavšivený cirkus. Tak jdeme. Nechte to zlato být, není vaše. No, teď už jo. Tak mě dobře sledujte. Provedu malé kouzlo s košíkem zlata a pohleďte. Doufám, že se zlato zase objeví, až na příští zastávce vystoupíme. Jen žádné strachy, Twisto, dostaneš svůj díl. Ale prozatím je v bezpečí tam, kde ho můžu najít, jenom já sám. Angusy, to byla legrace, ale Flora chce ještě... Co? Kdo to je? Uteč, hochu, chtějí ti ublížit! Pojď sem, ty otravný kluku, a fofrem! Za ním! Zdej to! Tady se nemáš kam schovat! Promiň, Flora! No tak, sleze mě, jedeš, dej mi pokoj, slyšíš, no tak, no a nechte mě. No páni, takové šťavnaté sousto pro kočičku. Tak dobrou chuť. Ahoj, Číčo. Vdolečky. Máš rád vdolečky, že jo? Já taky. Tak a je to. Z toho kluka je teď žrádlo pro lva. A ty jsi opravdu viděl, jak ho lev sežral? Tedy to ne. A proč? Protože my si nemůžeme dovolit žádné svědky, proto! Už mi zbývá jenom jeden vdoleček a sám už mám taky trochu hlad. No nazdar, je zamčeno. Pro pána, je. Mišáku, vidíš to, co já? No jo, to je Charlie. Ale co tam nahoře dělá? Lišáku, Olivere, vidíte to? Já letím, jupi! Wow. Díky bohu, že jsi v pořádku. Angusy, co se vám stalo? Ti zloději mě svázali. Tak mi pomoz dolů a pospěšně, než se vrátí. Opatrně, hochu, nezatáhni tamhle za tu šňůru, to je nouzová brzda, hned bychom zastavili. Promiňte, pane, nevíte, kdy přijede další vlak z Londýna? Vlak z Londýna už je tady. A ten příští tady nestaví, hoši. Nestaví? Ne, jen vyzvedne poštu a zas jede dál, víte? Olivere, já mám nápad. Jsme v Nottinghamu, musím vyzvednout poštu. Rychle, Olivere, vlak už přijíždí. Neboj, jsem hned za tebou.
že by další pečlivý odesilatelé. Lišáku, Olivere, jak vy jste se sem dostali? Hledali jsme tě, Charlie, měli jsme o tebe strach. O mě? Báječně se tu bavím, že jo, Angusy? To jo, Angus McCready k vašim službám. Tak, vidím, že se znáte. Tohle jsou mý nejlepší přátelé na celém světě, Lišák a Oliver. Kamarádi, tohle je můj nový známý Angus. No, hoši, moc rád bych si tu s vámi povídal, ale můžou se tu každou chvíli objevit ti tři zloději zlata. Zloději zlata? Jo. Klaun, kouzelník a hadí muž. Radši rychle zmizíme, než se vrátí. Rodná lidská. Jdi z cesty, hnusný chobot nadče. A teď se zbavíme hlupáka z řízence. Kdo je u něj hlupák? Koukej toho nechat, my nemáme čas na hraní. A jdi mi z cesty, ty smraďochu. No. Tamhle jsou, zastavte je. Rychle pryč! Připadám si nějak lehký. Já vždycky věděl, že jsi plnej vzduchu. Tak jdeme, máme tady práci. Jen tudy projdeme. Ano, tak, nech mě být, slyšíš, nech mě být. Ne, Ale jak se odsud dostaneme? Žádný strach, Angusy, pojďte za mnou. Jít za Charlím? Zdá se, že ví, co dělá. Au, sleze mě, Dělej, co umíš, jdu se podívat po těch svědcích. A teď vás všechny nechám zmizet už navždy. To si nemyslím, pane kouzelníku. Ale no tak odežeňte tu potvoru. Buďte na něj hodný a on bude hodný zase na vás. Naschle. Hodný lvíček, hodný. Zastáň, no tak, slez už, no slez, slyšíš? Bože. Charlie, ty jsi byl úžasný. Opravdu? Jo, fantastický, pravý krotitel lvů. Myslíš? A jsme ti všichni velice vděční. Všichni ne. Stoupněte si za mě. To je váš konec. Tak a teď už toho mám dost. No, pojď sem. A já ti ukážu, zač je toho raketa. Já. Chlapče, nebýt tvé pohotovosti, nikdy bychom ty darebáky nedopadli. Díky mně, opravdu. A za odměnu Charlie Batesy tě jmenuji čestným detektivem Scotland Yardu. Páni, věřili byste tomu? Já jsem detektiv. Blahopřeju, Charlie, pomohl jsi k dopadení tří zlodějů. Jo, a zvládl jsi to úplně sám. A přitom si nám všem zachránil život. To jsem rád, že je po všem. Páni, posílat Feiginovi zásilky může být fakt dobrodružné. Ha, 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 ha.
Jsem moc rád, že když se náš Charlie ocitne v úzkých, dokáže se o sebe postarat a vzít věci do vlastních rukou. A věřte tomu, že když to svede Charlie, svede to každý. V českém znění Jana Páleníčková, Inka Šecová, Radovan Vaculík, Miroslav Středa, Daniela Bartáková a další. Překlad Blažena Kukulišová, zvuk Miloš Zajdl, produkce Jaroslav Richter, Miloš Zajdl, dialogy a režie Jitka Tošilová. Ve společnosti AVF Studio Zero vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2007.